Žena z Přerovska podlehla snadnému výdělku prostřednictvím investování. V polovině září kontaktoval údajný analytik s nabídkou investování na burze. Poškozená mu na jeho přesvědčivé chování skočila a rozhodla se investovat celkovou částku 1 700 000 korun. Slibovaných zisků se ale nedočkala, naopak přišla o veškeré peníze. Na základě toho policisté zahájili trestní řízení pro podezření z trestného činu podvod.